Dobrý den, přátelé. Zdravím vás pojišťky. Dám se trošku dokupy. Schválně, ještě než si rozbereme takovou drobnost, i když já to netušil. Tak za zlatýho bludišťáka, jestli poznáte, kde to tady je. Tak. Mrkněte na ten popisek toho videa, je to starší zpráva, já to nevěděl. Až jsem teďka viděl nějaký song od Armina van Burena, nebo jak se to čte přesně, a co mě zarazilo, že hraje na počest Roberta Milese, tak jsem se podíval rychle do Google a mě to skutečně svítí do očí. A překvapilo mě, že tenhle ten člověk, Robert Miles, zemřel 9. května, což už je jako nějaký ten měsíc zpátky. Ve věku 47 let. A protože ty jeho songy jsem měl hrozně rád. Byla to jedna z prvních věcí, co jsem ještě u dědy viděl na kabelovce, když jsem poprvé viděl kabel, kde hrál Viva, tak tam prostě jeli jeho věci v 96. Children. To je jedna z nejznámějších věcí od něj. A tak mě to docela překvapilo, no, že umřel. Rakovina. Nos. No, 47 let, to není úplně mnoho, no. Italský hudebník, jak jsem říkal, no, Children, Fable, One and One. Málo kdo taky ví, že duo Apex Twin, tak jeden z nich právě byl on. Vlastně jménem nevím, jak se jmenoval, vím, že to byl Ital. A co jsem teda pochopil, tak umřel na Ibize, kde jinde může DJ umřít líp než na Ibize. To asi všechno. Takže čistýho památce nikdy nezapomeneme. Nikdy. Mám rád hrozně tyho remixy, právě které jsou položený na Children. A nebo i cover verze. Třeba s kytarou, s elektrickou. Pěkný potom, že se to poslouchá. Takže velký člověk. I když jsem to pochopil správně, tak to údajně nebyl žádný extrémně talentovaný hudebník, ale měl cíl, měl píly, měl snahu. Tak to má být, to je správně. Tak jo, to je všechno. Děkujeme. Buďte silní. Tak za zlatýho bludišťáka, schválně, kde to tady je. Přifrčil jsem se samozřejmě na kole. Mějte se a já šla podál.